Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska si zahrajeme Brawl Stars. Takže jo, jdeme hrát Bravko. Jop. Jestli to nějak, jsem to docela dlouho nehrál, takže tam mám takový docela ty. No prostě tam mám hodně věcí na vybrání, protože prostě už jsem to dlouho nehrál, takže si vyberu tady ty PowerPointy. Jdeme si zahrát. Zahrajeme si třeba za koho bychom mohli hrát. Si ještě vyberu Freebíčko. Dobrý. A teď si zahrajeme za nějakého, jo, ještě si musím vybrat. Čekajte, ještě si vyberu Mega Quest. Ještě přemýšlím, ještě eventy si vyberu a teď budem. Dobrý, teď jsem si vyberu ty eventy a dáme si tam solo a jdeme si zahrát asi nejspíš nejradši, tak bych si zahrál asi za sama, protože jak vidíte, není 0 trofy, takže bych si za něj rád zahrál, takže jdeme si za něj zahrát. Že jo, zahrám si za sama. Dlouhý načítání. Tak jo, jdeme hrát. Zase jsem upřímně nikdy nehrál. Takže uvidíme, jak nám to půjde hrát za něj. Takže tamhle je ten, já nevím, jak se jmenuje ten brawler, Maxka a pak tam je ještě nějaký. Tady dole máme Fengiče, to sundám možná, ne, radši jdu pryč. Jdu si pro ultimátku a střelíme ho. Utíkám. Nevadí. To je Pearl, myslím, nebo nějak tak se jmenuje. Teď Spikeče tady sundáme na Maxku už ultim, kterou jsem netrefil, takže no nic. Takže radši skáču do prostředí. Fengič, druhý už. Maxka, to je, bude showdown za chvilku. Jestli se tam dostanu, teda vůbec. Jo, je showdown. Dobrý, Maxku jsem zabil a jdeme si možná zahrát asi za někoho jinýho. Protože chas dropa, hele. 2 epiky, to je docela v pohodě. Nebudu to komentovat. Vyberu si trofej. Zabыл se mi to, pardon. Jo, vybral jsem si trofeje. A teď možná budeme hrát za někoho jiného. Nevím, asi si zahrajeme třeba za koho bychom mohli si zahrát. Přemýšlím. Tak vezmeme asi šalinu. Jo, šalinu. Koupím si na ní tady tu. Jak se to jmenuje? To je jedno. Tak jo. Teď jdeme hrát za šalinu a ukážu vám jeden takový trik s touhletou, nevím, jak se to jmenuje. Prostě s touhle gadgetou, jo, s touhle gadgetou. Prostě vám to tak ukážu, že si nabiju ultimátku. Prostě si nabiju ultinu, potom takhle si nabiju ultinu, přesně tak, jo, a potom prostě mi zbývá jenom to, že musím prostě pustit tu gadgetu, a dát ultinu a ten hrad bude dole, jo, je to takový můj triček, který je docela v pohodě. Docela funguje ten trik. Takže jdu vám to, za chvilku vám to ukážu.
Bum. Jo, teď jsem ji nezabil, mám málo power cubek, ale kdybych měl třeba víc, o 2 víc třeba, tak by to bylo perfektní, jenže no, kdybych měl třeba 7, tak by to fungovalo. Kde jsou všichni, kámo, tak malá zóna a 5 ještě hráčů. Ještě 5 hráčů. To dám snad. Jo, jsem ho takhle, jsem si tam dal tu gadgetku na něj. Tady já doufám, že vyhraju, protože já si skočím doprostřed. A bum, teď ji sundám. Showdown. To snad vyhraju, ne? Snad to vyhraju, lidi. Bum. Sice jsem dal ultimátku jako by na dálku, ale to nevadí, Teď se dáme start dropu rare. Jako vážně. Jenom rare. Teď si vyberu to. Powerpointy, coiníky. Koupil jsem si megabox. 9. Nic mi nepadlo. Nepadne mi nic, podle mě. Ne, nesvítí. Takže jo, lidi, tohle by bylo asi všechno z tohohle videa. Doufám, že se na ně podíváte, dál like a blížíme se k 5 odběratelům, tak dejte prosím těch 5 odběratelů a čau u dalšího videa. Wow.